velké případy to je on. Josef Mareš, vedoucí prvního oddělení, je spojen s vyšetřováním známých kaus, třeba vražda Ludvíky Jonákové nebo Orlické vraždy a spousta dalších. V říjnu roku 2010 se stal vedoucím týmu Anička s cílem objasnit zmizení Anny Janatkové, ale také se jako nejpovolenější stal konzultantem a vlastně spoluautorem scénáře pro přípravu seriálu, velmi úspěšného seriálu Případy prvního oddělení. No a pro nás napsal, jak jsem lehce avizovala, záhadné Podnutí, které uslyšíte v rámci vražedného léta na dvojce. A teď uslyšíte našeho hosta, pan Josef Mareš, dobrý den. Dobrý den. Tak předtím děkuji, že jste si našel čas ve vašem asi napínavém životě. No, toho času máme málo, zrovna teďka v rámci, v rámci nějakého vyšetřování. Teda jsme hodně, hodně v práci s kolegy přes soboty, přes neděle, ale čas na vysílání Českého rozhlasu jsem si nechal. To si obzvlášť vážíme, opravdu moc děkuji. Předpokládám, že vy přesně budete ta profese a ten muž, který nemá pevnou pracovní dobu a někdy to může být možná i hodně kontinuální, jestli se napletu. Tak my máme pracovní dobu normálně pondělí až pátek od nějakých 7.30 do 3.15 na 4, ale pochopitelně, když se něco stane, tak musíme, musíme být v práci i déle soboty, neděle, a bohužel někdy ty vraždy se stávají hlavně večer, takže hmm. hlavně po nocích. Je to tak? Skutečně se dá vystopovat nějaký častější třeba období, jak se právě řekl, čas ve dne nebo čas v ročním <coughs> období? To jsou, ale... to jsou tak malá čísla, že to asi statisticky nejde hmm. tak jako říct. Někdy jsme měli opravdu vražné léto. <coughs> Duším, že to bylo v roce 2015, kdy jsme v červenci měli sedm vražd, ale další měsíc zase už nebylo nic, takže ono to je. Hmm. Jsou to strašně malá čísla. Zprůměruje se to. Zprůměruje no se Tak to. pro váš pocit asi asi nějakým způsobem to vnímáte. Co je pro vás už jako velké číslo a co je snesitelné <laughs> v rámci takhle tak smutného? Velká tématu. čísla na. Myslím úseku, těch sedm vražd, odyste řekli, jste úseku hodně. Vražd, Velká čísla jsme zažili v těch 90. letech, kdy třeba v roce 99 jsme měli v Praze 65 vražd. Od té doby to nějak kulminuje, nebo to kolem toho milénia to začalo kulminovat a teď už ty vraždy klesají a to musím zaťukat. Ano. Loni jsme vlastně dosáhli nejnižšího čísla od roku 2000, nebo od roku 92, kdy já ty statistiky jako mám nebo mám možnost se do nich podívat. Těch vražd bylo jenom 14, což je... Za rok. Za rok, no. Takže to bylo hmm. úplně nejnižší číslo, co je a jak jsem už někde říkal nebo psal, tak já jsem se hodně přátel s panem doktorem Hubálkem, s psychologem, který tyhle čísla ode mě vždycky jakoby brával, vždycky v lednu volal a říkal, tak Pepo, kolik jich máte letos a on to bral tak, že vlastně počet, počet vražd na 100 000 obyvatel, Nějakým způsobem hodnotí tu společnost, jak ta společnost mm -hmm. žije. Takže bych řekl, že si třeba teďka žijeme snad docela dobře. Mm -hmm. A čím si to vysvětlujete, jenom prostě spokojeností třeba lidí, nebo i nějakým jako morálním apelem a no, obavou, si Myslím, že v současné době ty podnikatelé už všichni zjistili, že lepší si najmout dobrého právníka nebo dobrého ajťáka, hmm. než nějakého pistolníka. Hmm. Ještě se vrátím k upřesnění, když jste vedoucí prvního oddělení v Praze, tak ta čísla se vázala na Prahu. Ano, jenom na Prahu. No. Mění se nějak, řekněme, ta, ta lokace, to Ale... znamená pražské a mimo pražské situace? Ne, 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 jako ne, protože mám možnost se vlastně stýkat s kolegy z jiných krajů, hlavně teda z Brna, z Ostravy, který mají tak, ty čísla takový stejný. S ohledem na to, jaká je tam aglomerace a tak dále, takže ty čísla i u nich klesají. Mm -hmm celorepublikově to klesá, což je dobře. To je hezká zpráva na úvod našeho blízkého setkání. Vražedné léto na dvojce je plné rozhlasových detektivek a ty musí pochopitelně někdo napsat. Josef Mareš, náš dnešní host, vedoucí prvního oddělení, se nejen účastní vyšetřování, ale mimo jiné třeba pro nás napsal záhadné bodnutí a nebo je spoluautorem seriálu Případy prvního oddělení. Tak teď se s vámi budu bavit jako se spisovatelem, s autorem. Začali jsme vaší profesí a teď tou druhou profesí. Kde jste napsal svůj první krimi příběh? Tak já si myslím, že to bylo někdy kolem roku 2011, kdy vlastně za mnou přišel jako novinář, pro mě neznámý tenkrát Honza Malinda z Mladé fronty, s nápadem, že by chtěl napsat něco, jako byl pitaval z, z velkého města. A když jsme se tak jako začali bavit a on chtěl ode mě jenom témata, já zrovna měl nějaký takový... Prostě pocit, že těch kriminálek nebo vůbec televizi, že si se souhole neodpovídají skutečnosti. Takže jsem do toho chtěl zasáhnout víc a řekl jsem mu takovou, pro mě nějakou divnou podmínku, nebo spíš pro něj, že pokud bych mu dal ty témata, takže to budeme psát spolu. když. On teda byl jako zkušený scenárista, protože už za sebou jeden díl Kriminálky Anděl. Já jsem vůbec nevěděl, jak to píše, akorát jsem viděl, že nalevo je, co dělají herci a napravo, co říkají. Ale začali jsme to tak jako psát v těch 2011, vlastně společně že vlastně ty první nějakých do, těch, do toho pátého dílu. Já jsem spíš psal jenom nějaký ty pohovory nebo něco takového, ty dialogy v rámci, v rámci toho, toho, toho scénáře. Mhm ale už kolem toho šestého dílu už si myslím, že i kdyby tady byl, že bych to klidně vřel před ním, by už jsem byl jako rovnocený partner mm. a už jsme to začali psát opravdu dohromady. No. Tak to jste mě překvapil. Já jsem si myslela, že jste třeba od malička byl takové to psavé střevo. <laughs> ne, no. že vy byste byl střevo, ale že vás to třeba táhlo, že jste si psal povídky, deníky, že tam byl někde ta, ta linie. Tak, tak vůbec. Psal, když jsem byl malý hodně, tak jsem si psal teda kroniku, jako jo, no, za pozoru rychlejší šípů, ale Jinak, že budu se jako scenárista nebo tak, to mě teda vůbec nenapadlo. A pak se ty věci trošku rozjeli? Pak se ty věci rozjeli, no rozjeli se tak, že vlastně ten náš nápad byl několik let vlastně ležel v české televizi. Já už jsem to považoval za naprosto skončený, skončený příběh, že jsme teda aspoň si něco zkusili a že nám to nevyšlo, ale Honza zase je takový šťůra, že tam furt teda volal a furt se s někým scházel až jsme potkali Michala Reitlera, který tam přišel z právě do české televize hmm. jako producent a s Michalem vlastně, když jsme se poprvé sešli v hospodě, a říkali jsme mu ten nápad, on nám slíbil, že se to přečte, do týdne nám volal, že se mu to líbí, že by do toho šel a rok poté, co jsme vlastně seděli v té hospodě, tak jsme seděli u něj v kanceláři a koukali jsme na první díl, který byl teda offline ještě, ale že už byl natočený. Tak předpokládám, že jste byl rád, že ta věc nezůstala v šuplíku, že to je... Tak, tak je jako vidět tu realizaci, ne? Rád nerad, já jsem zase se bál, že to třeba bude nějaký průšvih a říkal jsem si, že možná dobře, že to nikdo natáčet nebude, že se nám to třeba nepovedlo, protože když jsme to psali, tak nám se to sice líbilo, ale nevěděl jsem, jestli to bude divákům. Hmm. To znamená, že bavíme se stále o případech prvního oddělení. Tam tomu všemu můžeme věřit. Je to jednoznačně všechno vlastně tak, jak je realita. Ano, je to na základě reálných případů udělaný, ale hmm. pochopitelně tak, aby to bylo scenáristicky zajímavý a aby jsme zase, nebo abych já neprozazoval něco z té naší kuchyně tak že je to tam trošičku upravené, ale řekl bych, jsme se dohodli z takových 80%, mm. je to pravdivé. Já jsem někde četla, nebo zaslechla, že při tom přechodu mezi jako, jenom prací v šuplíku a realizací jste byl překvapen třeba s obsazení bolka polívky a pak tedy finálně nadšen. No, no, protože já jako asi nemám, nemám takový ten správný cit a když jsme to psali, tak to už jsem teda Kamarádil s Ondrou Vedchym, takže kozáka jsme měli jistýho, to jsem psal, jako viděl jsem toho Ondru, ale pokud se jedná o plíška, tak mě to teda velice překvapilo, ten bolek a byl jsem z toho, neříkám jako roztrpčen, to ne, ale tak jako hodně překvapený, mm -hmm. ale pak když jsem viděl, jak to hraje a hlavně mi, zase si znám známý s Honzou Hřebejkem, takže když jsem mu to říkal, tak jsem si myslel, že on řekne, no to je teda strašný a on říkal, to je výborný nápad. Mm -hmm. Protože Bolek, když mu neřeknete, aby hrál špatně, tak hraje vždycky dobře, což se se potvrdilo, je to pravda. Je to tak. Hodnotili nějak vaši kolegové, že se z vás tedy v roce 2011 stal více méně nečekaně scénarista? Tak oni to hodnotili až pod v tom roce 2014, ano. kdy jsme vlastně, když už to šlo do televize, tak hodnotili to pochopitelně. Pár známých mě odpadlo pár zase jsem zjistil, že když jsou kamarádi, tak jsou opravdu kamarádi, protože byl to takový trošičku problém u některých lidí, že se do toho tak vžili, že začali říkat, že nosí košili jinou než, než bolívka a takhle. Takže já jsem se to snažil psát tak, aby ty příběhy byly pravdivý, ale ty osoby jsme si pochopitelně vymysleli, že Honza se zase takový dokonalý, chce mít takovou tu dokonalost, tak tam vždycky chtěl mít nějakého detektiva, který jako je reálný ale problém byl v tom, že někteří ty reální detektivové se tak žili do těch rolí, že pak jako, nebo do toho seriálu, že pak jako mi říkali, že takhle to nedělají a že to dělá jinak. Já jsem se jim snažil vysvětlit, že oni to nejsou. Jo. Další je, že se tam třeba vyskytovaly nějaký jména. My jsme měli ne, problém, ale já jsem tam dal vlastně všechny spolužáky, který jsem měl, aby se nám to neprdl, od první tří jsem tam dával ty jména až vlastně po vysokou školu skoro a když už jsem se jakoby úplně vyčerpal, tak následně teda přišel Honza a dával tam taky nějaký no a měli jsme tam prostě jedno jméno, který já jsem řekl, říkám hele to nejde, protože tenhle ten člověk u nás pracuje a on a byl to popelář jako v tom, v tom seriálu a říkal, že už jsem teda schizofrení, <laughs> že tak už to nejde že prostě je to zase naopak jeho kamarád který se tak jmenuje a který chtěl být popelářem, tak on to aspoň plní v tom seriálu, že teda mm -hmm. ta, že se tak bude ten popelář jmenovat. Další den to teda, nebo když to pak vysílali, už na to úplně zapomněl a když jsem přišel vlastně k nám na paru, tak všichni nám jako koukali, tak jako skrz prsty a první otázka byla jako tak teď tady byl tenhle a kdo bude další, jako koho si zase vybral. Brali to někteří až moc osobně. No. S Josefem Marešem, vedoucím prvního oddělení, jsme se dostali také k jeho vlastně profesi scénáristy, ale já se vrátím zase k realitě, k vaší profesi kriminalisty vyšetřovatele. Um, Jaké jsou nejčastější motivy vraždy? Máte to nějak, aspoň pro sebe, pro svou obecnou statistiku, nějak rozdělené? Jsou to peníze nebo žádlivost? No, jsou to asi mezilidské vztahy. Do těch mezilidských vztahů někdy patří peníze, někdy patří žádlivost, hmm. ale ty mezilidské vztahy jsou asi tak okolo nejvíc. Hmm. Jaký je poměr mezi vraždou v afektu a vraždou promyšlenou? Také se to dá odhadnout? No, Zase budu opakovat těch čísel, nebo ty čísla jsou tak malé, že ono to jako opravdu nejde. Mně jde o váš jo. pocit. Já ani nemyslím nějakou obecnou oficiální statistiku. Spíš jako rozdíl, rozdíl v tom vidím, ne ve statistice, ale v tom, jak se na to třeba na tu vraždu díváme. Protože zase, když budu vzpomínat Slávu Hubálka, hmm. ten říkal, že je schopen zavraždit je vlastně každý z nás hmm. v nějakém afektu nebo v něčem, prostě v sebe, nebo v domnělé sebeobraně a tak dále. Ale promyšlená vražda k tomu už prostě dospěje pouze jedinec, který opravdu už něco má v sobě špatného mm -hmm. a protože ta vražda promyšlená, to znamená na objednávku, nebo když už prostě víc s cílem, že jde do toho baráku a víš, že tam třeba bude loupit a když se někdo zbudí, takže je schopen ho i zabít, tak to už jsou prostě na to už člověk uká jinak. Mm -hmm. Další věc, když my se my vyšetřujeme ty vraždy, tak co se třeba pro nás úplně nejhůř, tak jsou to spíš ne ty vrazy, ale ty oběti a jednání s těma, s těma pozůstalejma a tak dále. To je jako hodně těžký a nejtěžší právě je, když vlastně ten člověk je akorát ve špatný čas na špatném místě. Hmm. Když víte, že ten člověk si za to vůbec jako nemohl. Jsou hmm. lidi, kteří mají prostě nějakou problematický v uvozovkách zaměstnání, prostitutky, drogoví díleři a ten, když přijde teda úhodně k nějaký, tak si teoreticky může, může říct, on si za to může sám žil takovýmhle životem ale pak jsou lidi, kteří žijou s pořádaným životem a prostě jako rádou potkají, když to řeknu, nějaký blba. Hmm. Trápí vás to někdy? E, Tohle je asi na té naší práci nejtěžší. Jako, hmm. se od toho, nedej bože, když ještě je to třeba obětí hmm. malý dítě, tak hmm. to je asi úplně to, protože každý má, jako asi normální člověk, má k těm dětem nějaký vztah a v e, Tohle to se jako nejhůř, nejhůř dělá, takže nejde to pak, a to asi mluvím za všechny kolegy, kteří někdy takovýhle případ dělali, že nejde to, že zavřete dveře v kanceláře a odprostíste se o to a jdete se někam bavit, protože s tím případem prostě žijete do konce. No. Hmm. Z těch jmenovaných kaus na začátku a jejich spousta těch, těch velkých témat u nás v Čechách, se kterými jste spojený. Vracíte se třeba ve vzpomínkách k tomu, je to ve vás nějak uložené, nebo když to uzavřete úplně, tak už prostě to je pryč. Vracíme se k tomu furt, hmm. ono, když já když jedu po Praze, tak vlastně furt i kolegům někdy říkám, Hle, tady jsme měli tohleto, tady jsme, hmm. už to dělám dlouho. Tady jsme měli tamhle to, tamhle jsme dělali tohle. Hmm nejde na to zapomenout. A třeba v průběhu vyšetřování, teď tam jste říkal, že jste v, v, zrovna v aktivitě I V průběhu něčinu. vyšetřování, tak, protože už nejsem tak rychle a nejsem tak obeznámen s nějakýma těma novýma postupama, co si budem povídat, už patřím k těm starším, tak zase mám třeba tu zkušenost, že řeknu, ale jsme to tenkrát dělali takhle, pojďme to třeba zkusit udělat stejně, hmm. tedy tam to vyšlo. Jo, to hmm. jsou ty zkušenosti zase. To no. Právě řekněte, ta zkušenost určitě hraje v tom, že můžete opravdu třeba i cítit, jako prostě vědět, ale nemít důkazy. Že třeba víte, poznáte, že to ten člověk ten a ten udělal, jakým směrem to jde a jenom třeba čekáte na nazbírání těch důkazů nebo na přiznání. No, je, je, to i tak, že vlastně ten pachatel už je znám jako dlouho dopředu, ale my pořád čekáme, protože není jenom vlastně úkolem policie na něj ukázat, to je on, ale úkolem policie získat takový, takový důkazy, aby teda soudce mohl rozhodnout o hmm. jeho vině nebo hmm. nevině. Vy jste prý dokonce otvírali případ 30 let staré vraždy. Já jsem si myslel, že ty věci jsou promlčené, nebo to u vraždy není? Jakým způsobem? Případ vraždy, která byla vlastně stará 33 let, byla to z roku vlastně, myslím, tuším, 80, 84. Hmm. Byl to jediný pomníček mých tady starších kolegů a pak se ukázaly nové důkazy, takže se za tím člověkem šlo a ona ta vražda, ona se říká 20 let, ale já právě po této zkušenosti vím, že vlastně žádná vražda nemůže být promlčená. A už jenom z kriminalistického hlediska, že my na něj prostě musíme ukázat a říct, my víme o tom, že si toho, toho zabil. Ale navíc, kdyby ten člověk se během těch 20 let dopustil nějaké jiné vraždy, tak se to přerušuje, to vlastně to 20-letý období, hmm. to promlčecí, a on za to může být stíhán. Hmm. Takže v podstatě tam my můžeme, můžeme říct o té vraždě, že je promlčená 100% až v okamžiku, živíme, víme, kdo je pachatel. <tějí> tam proto to téma, pan Josef Mareš, vedoucí prvního oddělení. Říkám to s úsměvem, ačkoliv vlastně vaše profese není úplně veselá. Možná vyžaduje specifický humor, ne? Pas. No tak myslím si, že když by nás někdo poslouchal, tak by nás třeba i trošku jako odsoudili, jak se bavíme, ale ten humor, my vlastně se tím odbouráváme nebo se snažíme zapomenout to, co třeba ta realita je, jaká je. Četla jsem s vámi rozhovor, kde padla věta v seriálu, když lidé sledují detektivní seriál, nejsou zapojené čichové buňky. Dá tam nic víc nebylo a mě to hodně zaujalo. Mají být zapojené čichové buňky, O co přicházíme, no, že nejsou Myslím si, že kdyby tam byli zapojení, jako a hlavně na tom začátku, když se nachází třeba ta mrtva nebo něco, takže spousta lidí by se ten seriál ani nedokoukala. Jako. Hmm. To je tam na tom někdy jakož, jakož hrozný. No. To je pravda, že ani mně vlastně nedochází, že je tam tento věm asi patrně velmi intenzivní. Je, je to takový ten specifický, že to už máte v nose, takže mně se jednou stalo, že jsem kamarádovi pomáhal stěhovat lednici a když jsme šli jako tím barákem, tak jsem začuchal a říkám: Hele, vám tady smrdí mrtvola. On mě řekl, jako, že jsem se zbláznil, že už jsem schizofrení, abych to nechal. A po třech mi volal, že tam skutečně našli paní. Ne. Dole já už jsem ji cejtil. Ale jasný. nebyla to vražda, byla to prostě jenom. Tak naštěstí jenom zatím cítíte, řekněme, odchod člověka, nikoli přímo vraždu. Tak. to by bylo. Vyrazilo vám něco někdy hodně dech z případů, způsob třeba provedení nebo komplikace při tom vyšetřování, něco opravdu, řekněme, i pro tak, vás šokujícího? Ono, vlastně můj učitel a bývalý vedoucí a bývalý pan náměstek, pan Smékal, tak když mě přijímal na vraždy, tak říkal jako jednu větu, kterou já potom vlastně se potvrzuju pořád. Že to vyšetřování vraždy je proto tak zajímavé, že vlastně každá vražda je úplně jiná. Hmm. Jak, for, jak osobou pachatele, tak osobou toho, toho poškozeného té toho oběti, místem, způsobem a tak dále. Takže vlastně je to tak dobrý v tom, že my se pořád učíme. Hmm. Nemůžeme jít po nějakých prostě kolejích, ale pořád musíme vymyslet něco nového. A nelze říct, že prostě vím všechno a že už, už mě nemůže nic překvapit. Překvapuje mi každý den něco. Hmm. Co vás nejvíc naplňuje vaší profesi? Tak naplňuje nás asi to, že vlastně u nás je ten výsledek práce někdy vidět nebo více vidět než u jiných, jiných vlastně odvětví kriminální, kriminální policie, když takový kolegové teda z hospodářské kriminálky já nevím, pět, šest let vyšetřují nějaký případ, který pak jde k soudu a teď vidíte, jak to trvá dlouho a si ten člověk je vůbec odsouzen nebo ne. U nás je to takový jednodušší a v podstatě já ji říkám vlastně kolegům a těm mým podřízeným, že je to strašné, co se třeba stalo, když se díváme na tu oběť, ale že vlastně jediný, co ještě pro ní můžeme udělat, je ukázat na člověka, který mu to udělal, toho člověka potrestat. Hmm. Chtěl jste s tím někdy přestat? Uh, Nikdy jo a v současné době už s tím asi přestanu určitě. Vážně to zvažujete? Ano. To je velké slovo v éteru, od takové kapacity, jako jste vy. Tak co no. vás k tomu pocitu vede? Tak dělám to 29 let, u policie se mění podmínky a už tam třeba nejsou tam vztahy takové, třeba jako si pamatuju já, ale zatím, zatím o tom jenom uvažu, takže o tom už bych dál ještě nemluvil. Um, Plně chápu, že náš dnešní host, pan Josef Mareš, vedoucí prvního oddělení, může mít ve svém životě i vlny, kdy třeba přemýšlí o tom, jestli v té profesi vůbec pokračovat. Myslím, že málo kdo z nás by vydržel třeba celých 29 let a ještě s humorem <laughs> sobě vlastním a ještě o tom třeba psát. V případě, že by se třeba naplnila ta číše této profese a vy jste ještě mladý muž, podle mého jste v plných silách, tak co byste dělal? Psal byste scénáře nebo ještě třeba by něco jiného vás mohlo mm -hmm. no, tak uh, já ty scénáře píšu vlastně během práce, takže já to beru jakoby koníček což je Michal Reitler mi říkal, Pepo, hlavně se tím nechtě, nechtějte živit, protože pak vás to přestane bavit. Mm -hmm. já, já to mám jako odregování. V současné době jsou v České televizi připraveny dva projekty, pod který jsem podepsaný. Jeden je dílný, to jsou divoké devadesátky, si myslím, že budeme ukazovat, jak policie prostě vyšetřovala v 90. letech, jak, je tady prost, jak, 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 se tady žilo, jak se tady vraždilo. A druhá detektivka, ta je vymyšlená, tu jsem napsal teda s Honzou Malindou a to máme domluvený teda s Jirkou Strachem, který by měl psát, nebo který by to měl natočit. Už je taky jako reálný čas, takže v by se to mělo točit příští rok. A já nejsem schopen prostě jako psát do šuplíku, takže já nejdřív musím vidět, jak se to natočilo. A když to teprve bude, tak asi dostanu třeba touhu napsat něco dalšího. Uhum. Tak teď, teď určitě psát nebudu. Možná bych napsal rozhlasovou hru, protože jsem jednu napsal, tak přemýšlel jsem, že bych napsal ještě další. <tějí> to jsme rádi, a tím se dostáváme vlastně docela pěkně k připomenutí toho záhadného bodnutí, které jste napsal pro naše vražedné léto. To neprozrazujte, ale e, aspoň jako maličko nás navnaďte, třeba na co se tam může posluchač těšit. No tak určitě na hradské obsazení, protože když jsem to psal, tak e, vlastně zase Ondřej je takový kamarád, že se rozhodl, že že tam bude hrát, tak to byla taková alegrace, ale dal si podmínku, že musím být jeden den na, natáčení, abych jako ho metodicky vedl, takže jsme spolu strávili den, bylo to moc, moc pěkný a moc, moc, se mi to líbilo, takže určitě herecké obsazení je suprový, jsou tam lidé, kteří vlastně dělají první oddělení nebo natáčeli, takže to se mi to, je to případ, který se úplně jako nestal, ale ten reálný základ tam byl. Takový mm -hmm. případ jsem vyšetřoval na začátku vlastně těch 90. let, asi v roce 94. Mm -hmm. Vás možná baví, ne? že si to můžete pustit potom na špacír tu fantazii, třeba i z konkrétního bodu, který se stal, do, do míst, kam to vlastně v reálném. A my, když jsme třeba s Honzou zač začínali psát, tak jsme nejdřív měli 12 dílů. A vymysleli jsme se takový, že jeden dáme jako vymyšlený, jestli to diváci vůbec poznají, že ten není reálný. E, pak jsme nějak na to zapomněli, a když byl teda ten 12, 12 dílů už napsaný, tak nám řekli v české televizi, že bylo by napsat 13 dílů. Hmm. Takže jsme rychle vymýšleli jako nápad na ten 13, že si ho tedy jako vymyslíme, ale pak, jak jsme byli tlačený časem, tak jsme zjistili, že než si to vymýšlet, tak je lepší vzít nějaký, který jsem opravdu vyšetřoval, že to je jednodušší. Hmm. No a ten 14. vypad úplně stejně. A pak už jsme si to zase na druhou stranu nemohli dovolit, že bychom se tam vymýšleli, protože vlastně moto těch příběhů bylo, že jsou to reální případy a reálná kriminálka, tak tomu jsme si vymýšlet nemohli. Tu úzu jsme si trošku popustili vlastně v tom docentovi, který, který má natáčet Jirka Strach. Ale zase jsem limitovaný tím, že jsem policista, takže já si tam nemůžu vymyslet hmm. úplně něco, protože když se na to někdo bude koukat, já jsem o tím no, a takhle to přece vůbec hmm. není, proč to tam takhle děláš. Hmm. Takže pořád jsem nějakým způsobem limitovaný, tu hmm. vlastně fantazii si nemůžu úplně pustit jako hmm. z té úzdy. Máte čas také číst detektivky, nebo to se vám už ani třeba nechce? Uh, – tak já jsem je čet dřív, ještě než jsem byl policistou, tak se mi to strašně líbilo a chtěl jsem, tak jsem si přečet celý Ed McBaina, celou tu řadu. To znamená v dětství, než jste to šel studovat, nebo jste ještě no, Já jsem dělal vlastně policii. no, nestudoval, já jsem nastoupil k policii a vůbec jsem o nic nevěděl, ale to byly ty roky 90, kdy většina lidí teda odcházela, takže já jsem na to náborové středisko ani se nemohl protlačit, protože všichni běželi od tam teď ven. A byl jsem vlastně hozený do rybníka, aniž bych uměl plavat, ale naštěstí jsem měl teda takové vedoucí, kteří mi umožnili, abych se zdokonaloval, abych se zlepšoval. A právě v těch 90. letech bylo takových případů, že jsem měl možnost se to jako opravdu se dostat případům, který bych asi normálně nedělal, ale vzhledem k tomu, že nás bylo málo a případů bylo hodně, tak se mi dostal i já, který by to normálně jako nedostal. No a tam jsem měl třeba trošku štěstí. No. jste vlastně takový policejní elef. No, se ze mě dělá strandu právě Ondra Betchý, s tím, že když jsem mě ptal, co mám vystudováno, tak jsem vystudoval elektroinženýr mám ČVUT, což jsem dělal tři čtvrtě roku a nevím, jestli jsem v tom byl moc úspěšný, ale mě říká, že jsem teda velice úspěšný rekvalifikant, že aniž bych teda viděl policejní práci, že jsem teda úspěšný kriminalista a že nemám vlastně famu a nemám nic, a že jsem napsal seriál, takže jsem rekvalifikant ve scenaristice. Říká, že je dobře, že, to jako, že bych neměl zkoušet něco, na co jsem studoval, že to, to as, na to asi nejsem stavěný. Tak jak jsme se dozvěděli, náš dnešní host Josef Mareš, vedoucí prvního oddělení, také scénárista, je u policie od 90. let prostě tak, že si ho to přitáhlo, studoval předtím ČVUT. Čím se tedy chtěl být jako malý chlapec, když ne policistou? Což bych si tak tipla. No, mě se uhum. právě splnil ten sen, já jsem opravdu chtěl vyšetřovat vraždy, ale Aha. zrovna jsem tak jako trošičku zlobil vojáky. A měl jsem problémy s vojnou, nebo s, vlastně s, jako, jako branec. Jsem se tomu nějak trošičku vyhybal a všechno ostatní. A pak jsem dostal vlastně nůž na krk po gymnáziu, že nedostanu žádný odklad a pokud se dostanu na vysokou školu, tak ruku na dva roky na vojnu, což se mi tenkrát jako nemoc nechtělo. No a rozhodl jsem se teda, že musím mít nějakou vysokou školu a co mi šlo dobře na, na, na pool, tak to byla matika a fyzika. Takže jsem si vlastně vybral školu podle toho, jaký se tam dělají zkoušky. No a na ČVUT se dělala zkouška z matiky, z fyziky, tak jsem se tam přihlásil a dostal jsem se tam a když už jsem tam byl, tak jsem se to do studiu. Hmm. Ale asi to nebyl obor přímo pro mě teda. Hmm. Tak, tak když tím jste odpověděl, jestli jste chtěl vyšetřovat vraždy, takže byl potřeba se k tomu dostat. Pak asi jako v rámci asi, kdyby nebyla revoluce, tak by se asi ke Zboru Národní Bezpečnosti asi nehlásil. Ale po té revoluci, když se uvolnili ty vlastně vlastně když, když se ne. uvolnila ta atmosféra, ne. tak uh, jsem si nějak tak jako jsem chtěl dělat něco jiného. Rozmýšlel jsem se a zase tatínek, když jsem přemýšlel, že bych teda dělal něco úplně jiného, tak uh, mě řekl, jako, že proč jsem to nechtěl dělat už těch patnácti, že mi teda 9 let živí a proč, jsem, proč to jako to zaměstnání nebo to vzdělání takhle zahazuju, tak jsem chtěl, aby mi teda někde jako vzali tím, že mám tu vysokou školu a vlastně v tom 90. roce to byly akorát vojáci, ale protože už jsem zase měl svoji roční, roční absolventskou vojnu za sebou, tak tam jsem už se nechtěl moc vrátit. Tak, to byla, pak se, tak jsem si vzpomněl jako na tu policii, ale myslel jsem si, že díky tomu, jaký mám teda vzdělání, takže budu spíš nějaký jakoby technik, jo. přes elektro nebo přes něco. A ta paní asi na tom, na, tý, na, na tom středisku to asi nepochopila, že mi poslali do kongresový, kde mě prostě dva policisti začali vyprávět, co budu dělat a jak budu a jak budu vyslýchat. Tak jsem to jako poslouchal ze zájmem a říkám, tak to oni říkají takový ten obal před tím a pak začnou o té A oni najednou skončí a říkají, tak to je asi všechno, bavilo by vás to. A já jsem se tak na podíval a říkám, no to jo, ale to je asi pro právníky, ne? Říká, no jasně, vy máte právo. říkám, ne, já jsem inženýr. Říká, kdo vás jsem poslal, jak jsem tu paní měl. A říká, Ježíš Maria, ono už jsem poslal. No ale počkejte, tak já jsem myslím, že mě jako vyhodně a říká, ale vy se mi jako líbíte, nechcete jako to zkusit, že si ty práva doděláte později, což jsem jako teda udělal. A říkám, no tak jestli ta možnost jako je a nevadí, že vůbec nic neumím a ne, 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 to se tady budete učit. A... Takže jako jsem měl vlastně jenom dvě otázky, protože jsem tenkrát nechtěl chodit v té zelené uniformě. Už jenom jsem chodil třetím na ty demonstrace a měl jsem k tomu nějaký třeba takový trošičku odpor. Tak jsem se jenom ptal, jestli to je v uniformě, řekli mi, že teda není. A druhá věc, jako, což se mi rozesmál, jsem se zeptal, jestli bych se někdy mohl dostat jako na vraždy. Tak říkal, jo, když budeš deset let dobrý, tak a myslel si asi do víc, ale ona prostě ta situace se pak tak karpadně změnila, že já jsem vlastně na ty vraždy šel po dva půl letech, jako, což teďka už zase není úplně možný a když někdo přijde ke mně do kanceláře a ptá se, jestli by nemohl ke mně na oddělení, tak mu říkám, jo, ale když budete deset let dobrý, tak my vás <laughs> vezmeme. Úplně to samé, co jsem slyšel ten, tenkrát, no. Ale <laughs> využil jsem prostě takový té doby a ta doba byla převratná. No. Zlaté devadesátky v tomto případě. Myslím trošku v uvozovkách. V uvozovkách. <laughs> Pochopitelně. No. Asi už poslední otázka, bohužel, pane Mareši. Uh, mluvíme s mužem, s vedoucím prvního oddělení. Já jsem žena a také odkojená různými seriály a ve všech seriálech, ve všech dobrých seriálech, aspoň za mého dětství, byl vždycky nějaký dempsi a potom nějaká Mejk písoval. Vždycky nějaká žena. Jak je to s ženami u No, máme tam taky na oddělení. V současné době jsou tam tři. Hmm. byly tam čtyři, jedna teda bohužel odešla, protože šla na materskou. Takže ty ženy už i tam se jako propracovávají, ale nemáme to ještě půl na půl, třeba v tom seriálu jsme o tom s Honzou hodně dlouho debatovali, mm. ale já jsem říkal, že pokud to budeme dělat jako opravdu pravdivě ty 90. Mm. léta, tak tam třeba žádný nebyli, teď už se tam propracovali trošku. Nemyslím si, že to je přímo povolání pro ně, mm. někde je to hodně drsný, ale na druhou stranu oni si to zase najdou ten svůj ten svůj vlastně rank v rámci toho vyšetřování. Řeknu třeba příklad, dělali jsme Aničku, což byl teda jako hodně smutný případ, nicméně právě do toho vstoupila kolegyně a Andrea, Andrea, teďka, Andrea Bílková, která je teďka na materský dovolený a vlastně díky ní ten případ se rozjel úplně jiným směrem, mm -hmm. díky tomu, že ona našla si cestu k té rodině a všechno ostatní a mm -hmm. myslím si, že Kdyby to jako muž nedokázal. Hmm. Já jsem to vůbec nemyslela jaksi m, poměrově nebo feministicky, že by někde to, tak není. Ten, ten svět je určitě jaksi drsný a jen pro některý typ ženy, ale právě mě zajímalo, co do toho může vnést žena a zda vnáší, zda prostě existuje. Vnáší někdy ano. spíš pak trpí na těch většících nebo takhle, hmm. protože. My máme ten specifický humor někdy a jim se to ještě pořád jako trošku nelíbí. No. Já moc děkuji, že jste přišel, pane Mareši. Přeju vám hodně štěstí i na prvním oddělení a aby vám to šlo dobře, abyste našel toho, kdo udělal špatný skutek, aby byl po zásluze potrestán a aby vám šlo od ruky i v sání. Těšíme se na to. Tady na památku, na setkání na dvojice. Malý dárek. Posluchači znají a vědí, že to je skleněná kostička. Mm -hmm. Takže já děkuji za pozvání a děkuji za dárek. Přeji vám krásné léto a ať není vražedné. Josef Mareš, vedoucí prvního oddělení, náš dnešní host.